pojďme si říct, tady mám jeden čas na snídani, jeden čas na oběd, jeden čas na večeři. Většina lidí nic víc dalšího v rámci stravování nepotřebuje. A pak se zkusit zamyslet nad tím, jak zařadit do toho života i víc pohybu. Ze začátku třeba toho běžného pohybu, já třeba osobně to mám tak, že mám jeden pracovní stůl doma, druhý pracovní stůl mám v práci, oba dva ty stoly jsou mobilní a pod tím mám chodící pás pod oběma stoly, takže všechno, co dělám na počítači, tak prostě u toho chodím a povede se mi nachodit i 20 kilometrů za den při práci. Takže snažit se přemýšlet o tom, jak vlastně do toho života ty jednotlivé věci dostat. Zkusit přemýšlet víc o tom jídle. Já nemusím přece vařit jídlo každý den. Já si můžu navařit na trošku déle dopředu, zkusit přemýšlet o tom, že když si připravím ty základní komponenty, jak už to potom jenom doobohatím, dochutím, jakou k tomu dám přílohu, tak aby to jídlo bylo vlastně na stejném základě, ale pořád trošku jiné, abych zase trošičku ušetřil ten čas. Pramene dlhovekosti vám prináša kláštorná Kalcia.